Jdeme dále. Dobře. A pouštíš dlouhé. Tak, pouštíš dlouhé. Pěkně. Pouštíš dlouhé. Zataž, jak polejme. Dobře. Ruce nahoře, držte ruce nahoře. A vracej mu to, vracejte to tam. Ne. Lopty k sobě pomaličku, půjdu, nespěkej. Dolů s vámi. Koleno to tam dej klidně. Ať ti nevleze pod ruku, Tak pěkně, dobře. Pod ruku, ať ti nevleze. Pozor. Toč se. A jdeš, hore. Bacha. To je super. Pod rukou zase. Pod rukou. Nechoď do té vítěze. Ale pod rukou musíš, na trhu. A zkus bábu podpořené, proto zkusí. 2 minuty za tebou. Koleno tažděme, koleno do těla. Nízko. A udělej nějaký, ramenem si pomoct. Pomoc si ramenem. Ano. Ale musíš pod ruku. Taková ruka musí být pod rukou. Takhle na tebou. Ale jdi odvrť se s tím odtáhní. Záda bude. Lesi ruka. Jo! Lesi ruka. A ty vdárni. No, Zvedni mu nohu ani nahoru. Zvedni mu tu nohu ani nahoru. Pojď nahoru. Tak, výborně. 2 minuty ještě. Tak, ramenem, pomáhaj s tím ramenem, ano. A uder. A teď pojď uderit nějaký, taky pojď. Tělo, hlava. Hlavou si pomoct. Tak, hlavou pracuje, ano. A máme ruce nahoře. A hlava pracuje, jak se mi vytáhnout ty ruce. Minuta a půl do konce. Krásně, už si to tam a uderej. Pracuj. Bacha na ten triangl, zrobej se. Tak, a tělo pracuje taky. Držu ty bicepsy, ty vole, držu ty ruce. Tak, táhni ruce, kontrola. A uderej. Ano. A v klidu zase to stabilizuj do prostoru. Ruce. Víc ty bicepsy. Ruce. Hlava pracuje. Řekl žov. A trefu. Minuta ukáže. Tak. Pak dáte triangl, jdi tam odsaď. Ano, výborně. Dobře. Sice do konce, ne odvedno. Dobře. Ani se to, Pojď nahoru. Ano, výborně. Během, tu se budeme. Škrtíme. 10 sekund do maximum.
to vyhlásit, dámy a páni, viděli jsme naozaj veľmi zaujímavý a technický zápas. Chlapci si naozaj vykonali všetky techniky. A ja si teda dovolím vyhlásiť víťaza, ktorý vyhral na body, ako ste mohli vidieť. A víťazom tohto zápasu sa stáva Jan Václavek! Vyšiel sem. Ahoj, nazdar. Prosím ťa, bolo to také technickejšie, menej ste stáli viacej, ste teda sa snažili ťahať na zem. Toto bola aj príprava, naozaj robím to na tom grounde. Tak povím příklad, já mám silnější pozor než postoj, takže se mě šlo to k tomu a chcem poděkovat všem spenty, kteří s těma nejlepšíma podvedení těch nejlepších, tak potom to nese ovoce. Ďakujem